Já vás vítám u našeho pražského vlogu, teda já vůbec nevím, jestli z toho vlogu něco nakonec bude, ale každopádně máme ještě teď, než pojedeme na vlak, tak musíme zavést našeho baby Jaffíčka, který bude trávit krásný víkend v přírodě. Nevím, jestli spí nebo kouká, každopádně doufám, že to stihneme, protože nám jede za hodinu vlak a máme celkem dlouhou cestu, takže uvidíme, no. Každopádně, to bylo 350 set, 370 set. No nic, tak to vypadá, že jsme to stihli, jede nám to asi za 10 minut, takže vyrážíme, lístky už máme koupený. Minule jsme jeli biznisem, stalo to úplně za hovno, takže jedeme normálně jako na vidláčky druhou třídou, ale já si myslím, že to bude ještě lepší ve finále. To už vím. My jsme dorazili do Prahy konečně a udělali jsme největší chybu, že jsme jeli tou druhou třídou a nezaplatili si první třídu, protože co se týče prostoru, tak to byla katastrofa. Nekoupili jsme si místenky, takže jsme si na poslední chvíli kupovali ještě místenky, abychom se vůbec sedli. A co se týče teda cesty zpátky, tak pojedeme asi jenom tou první třídou, protože nám tam nocovaly děti a byla to fakt jako super cesta. No, vzhledem k tomu, že máme chuť na pizzu, tak jsme našli nějakou pizzerii Nuova, která je kousek od hlavního nádraží. A měli by tam dělat pravou neapolskou pizzu, takže jsme mega zvědaví, jaká bude. Tady udělali normálně běž na poctu Henryho Cavilla. Jako první věc, co jsme udělali, tak jsme se šli nažrat. A je to tady prostě taková jako krásná idylka. OK, mňami. Tak musím říct, že obídek byl fakt jakože mňami, ačkoliv jsme se trošičku přecenili s porcí a nestěli jsme to a nechtělo se nám to tahat, takže bohužel. Ale pizza byla fakt mega dobrá. Tak právě teď jsme na Václaváku, byli jsme Palátku se kouknout, já jsem si tam trošku pošmrkala ruku, odnesla jsem si rovně jako chtěnku a teďkon právě jdeme do Film Legends muzea, do toho CU Václaváku, takže uvidíme, jaké to bude. Kamo tady jdem se, musíme se podívat. Nebo jak připadá, kdyby šla někam do kina. Tak my jsme právě teď došli k našemu ubytování. Jsme ubytovaní tady v hotelu Hilton, takže vám doufám, že budou mluvit česky, nejenom anglicky, ale každopádně si ukážeme, jak to ubytování vlastně vůbec vypadá tady v Hiltonu. Tam už jsou taky turisti, máme ještě 5 minut do check-inu, tak tady sedíme venku. A pokud jsi kuřák, tak tady jako sedíme. Takže asi tak nějak vypadá hotel Hilton. Recepce a myslím si, že to je jakože hodně top. A máme teda 6. patro, takže jsme celkem vysoko. Kamo, jedeme tady takovým prostě jako výtahem. Jedem nebo nejedem? My jedem prostě. Tak to je top. Tak to je hodně cool. Dobře, tak to je asi nejvíc zajímavý hotel, ve kterým jsem zatím kdy byla.
jestli budem. Jakože toto je hodně top, to vypadá hůr, když se koukneš nahoru tady do pyramidy. A vzhledem k tomu, že máme 666 bez nuly, tak jdeme hledat náš pokoj. Já jsem vlastně zvědavá. Okay. Zatím to vypadá hezky, ukáž koupelnu. Kdo mají? Jo, tady. Hezká. Sice jsem čekala, že bude mít tu mramorovanou. Ale koupelka vypadá celkem hodně hezky. Tady máme nějakou vodu. A jinak takhle teda vypadá ten pokoj. OK, nebudu tady chodit v botech. I když Američani tady asi chodí v botech. Hodně top. Podíváme se na výhled. OK. Takže vidíme přímo na Vltavu. Nějaký stadion. Menší hall. Pokémoni, kámo, mají Luxor na Václaváku, mají tam milion Pokémonů, mají tam plišovýho Gengara, chci ho, mají tam mega popiny, Charizarda potřebuju. Stavila jsem se v Douglas, koupila jsem si tady Kylie Cosmetics stěnku, pitný režim, hej, tohle jsou nejvíc lídlácký pitíčka. Jo, jinak, co se týče minibaru, tak, nesmí chybět kondomy v lednici. Jo, jinak tady na tohle nebudu šahat, protože na cokoliv, na co šáhnu, čehokoliv se dotknu, tak se platí, takže tak. Já tady na vidlaka šáhnu po tady svoje citronové vodě z Lidlu. V Hiltonu. Yes. Yes. My už jsme ubytovaní, převlečení, osprchovaní, já tady dokousená od komárů. A jdeme tady nějak pochodit něco po městě. Ještě vůbec nevím, co tady budeme dělat. Nám na Moravu ještě nedostalo, tyjo, pustý. Tady ty na kraji, ale nevím, jaké se ti líbí víc. Jo, už vím. Jupi! Ne, rovně. Marakuje. Mňam, mňam. Ještě to radši ovoce zkusíme. Teď nevím, co mi chutná víc. To dračí ovoce chutná jako dračí ovoce, ale ta chuť je taková nevýrazná a ta marakuja je mega dobrá. Tady máme nacházíme se ve františkánské zahradě a úplně náhodou jsme tady na to narazili a je to tady strašně pěkný. Já vám tady střihnu nějaký záběry, který jsem natočila, ale je to super. Na to, že to je takovou chviličku od Václaváku víceméně, tak je to jakože wow. Yes. Přehledné volky, dobré.
a po večer jsme se byli kouknout nahoře ve Skybaru, dali jsme si tam koktejly, měli tam fakt dobrý koktejly. Já jsem si dávala samozřejmě nealko a teď jsme tady dole pod hotelem a je to tady celkem cool, jsme tady na takových těch houpačkách, nebo co to je. A tady hudba a tak. To říkáš? Let's rave. Dobré ránko, my jsme si dneska teda dost pospali, protože ty postele jsou tady naprosto úžasný. A jdeme na checkout a už máme koupený i lístky na vlak, takže tímto tady ten náš krátký Prague trip končí. Guys, tak my už jsme odhlášeni z hotelu, jdeme na vláček, protože jsme úplně hotoví, bolí nás nožky. A tady tohle to bude asi jako všechno pro toto video. Doufám, že z toho vůbec něco vznikne, celkem jsem se snažila natáčet. A tak, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a tak dále. A pokud chcete, abych v mojí youtuberské tady kariéře pokračovala. No nic, mějte se a čus.